že dostanou něco dobrýho, tak jsou tady připraveni. Tak si prosím, tohle na hodinu. Ten by asi na mazlení domů nebyl, viď? Píša. Tak pojď jí, ale. Tak co? Počkej, tak oni ještě počkáme, matisku, už jim to musí dát. Hele. A kluci zmizeli někam, víš? Kam asi zmizeli ty dva kluci? Cože? Šli ven. Myslíš, že šli ven? Ty? Počkej. Mati. Oni nasrali. Děkuji. Děkuji.